Tak, poprosím opět košíček, to si tam musíte nějak zefektivizovat tu práci. A nějaké téma ke mně. Vám, že to není nějaké podvržené. Lov na jelena, výborně. Takže kategorie následující. Kategorie toaster bude na téma lov na jelena. Počet hráčů 3 z každého týmu. Doba trvání 3 minuty, doba na přípravu 20 sekund. Přátelé, každý hráč se v tento moment zmíní s takzvanou topinku a bude vyskakovat na pokyn pana rozhodčího. Ve chvíli, kdy hráč vyskočí, může vést část svého příběhu svůj monolog. Ve chvíli, kdy se zase písmě musí zaskočit a vyskočí jiný hráč, spíš to znamená, že po každý tam bude jiná situace, uvidíme zase opět, co nám tento příběh přinese. A nezapomeňte na papuče. Lov na jelena. A tady musím střelit něco na svatbu. A nebo nemohli byste uvařit aspoň něco takhle z těch hub? Ne, nekoukej na mě, já už mám na sobě šaty. Měl bys mě vidět, než se vezmem, jinak nám to nepřinese štěstí. Když už jsem přišel, tak... No dobře, tak já budu k tobě stát zády, ale... Nebo já se ještě můžu vysvíct, ale to by neměl zase vidět tatínek, on se možná z toho lesa vrátí. Já už jsem vám to jednou říkala, ať se nepřibližuje. Dobře, tak popojedu s koněm trochu vedle. A vůbec, proč máte tu pušku? To mě chcete jako zastřelit jenom proto, že jsem se přivázala ke stromu. Vy furt malete, ani jste si neposlechla, co jsem vám chtěl. Chtěl jsem vás odvázat, abyste si přišla užít hostiny. Tady dřevorubci jak těživ nebyli. Sysel obecný, ten jim bude chytat. Ne, ne, slečno, vás jsem nezvala, nebo ano? Proměnila jsem se v slečnu, abych ti řekla na jednu stranu. Pamatuj, když při obřadu uvidíš jelena, znamená to, že tě tvůj muž chce podvést. Takže, ty se zamiloval do Greenpeaceačky, jo? Příště si to rozmysli. A s ocáskou bude pěkný šál. Svatba se ruší, teď ti podvedl. Tady máte dva kolegy, hrajte s nimi. Nazpěte mu to do pusy, ať má roubík. Podvezu ho, ale ještě budu chvilku mučit. On se ještě cuká. Neočte, že to bylo před 3 týdny. Hledá na pointu? Nebo aspoň závěr. Tak on mě podvádí. Ach ne. Jelene, jelene. Oči vůbec nemáš zelené. Ještě? To jsem nepochopil, vysvětlete to. Mám hloupou dceru. Bylo několik nepozorností, vám jsem kolegyně pískal nerespektování postavy, tam dva kolegové měli nějaký vztah. Vy jste si tam prostě jela na syslovi. Já jsem tou biologií zcela posedlá. Ano, ale to potom nemůžete hrát s ostatními divadlo. Prosím. Ano, děkuji. Děkuji za reakci. Potom vy kolegyně, to jsem zcela nepochopil, co bylo to
A vlastně jsem viděla v dáli Jelena, aby tušila, že můj milý zrovna něco nepěkného dělá se slečnou. Zní zvuk, když milý dělá něco se slečnou pod Greenpeace, jako... Takže trestný bod pro oba týmy, děkuji na hlasování. Drtivá převaha modrých výstřel získává.